Dámy a pánové, přišli jste na pořad, ve kterém máme v úmyslu vrátit se zpátky o 30 let. A některé písničky budou dokonce ještě starší. Vracíme se zpátky do doby, ve které neexistovala pop music a nevedly se spory o to, zda střední proud ano či ne, protože téhleté oblasti hudby se tehdy říkalo taneční hudba, či dokonce jazz. Říkejte, prosím, potichoučku. Říkej mi to, prosím, potichoučku. Že jsem to je ze všech jediná. Tap, tura, dura, že jen o mě stále poučíš ty. Můj ty můj proučku, že v mých loktech ráj tvůj začíná. Už jde, hoď si jen do spod, a kraj se stmívá. Stmívá píseň na rozloučenou, už vítr zpívá. Tak já nevím, je to láska. Nebo se mi něco zdá. Věčně stačí jeden, stačí jeho pohled, stačí, všechno stačí, zdá se mi, hoď si jen da zpí. Rozplyne se, v čem se pletu, vidím, že ráda mám. Z hůry nás ta hvězd, tam nocí svítí. Měsíc halí kraj do bledých sítí. Hát si jen da spí. Čas tak utíká. Bim, bam. Říkej mi to, prosím, potichoučku. Říkej mi to, potichoučku. Turu, že jsem to je ze všech jediná. Tak tura, dura, že jen o mě stále poučíš ty. Můj proučku, že v mých loktech ráj tvůj začíná. Říkej mi to, prosím, stále. A tak dále. Jestli není láska tohle, co není lásky blázen, hát si jen da spí. Zpíval vám Dobrý večer kvintet a zpíval vám písničky z repertoáru sester Alanových a Jiřiny Salačové. V téhle souvislosti musím připomenout, že tvůrci pořadu to neměli vůbec jednoduché, když hledali jednotlivé interprety. Jejich kariéra kdysi nějakým způsobem skončila, jejich telefonní čísla se proměnila, jejich adresy se proměnily a někteří už mezi námi bohužel nejsou. Docela dobře se ovšem dařilo najít zpěvačku, která za malou chvilku na jeviště vstoupí. To proto, že byť poslední dobou zmizela z obrazovek, někde v pozadí je stále, zpívá. A tak mě dovolte, abych na pódium pozval Aťku Janouškovou. Jednou prý v Kentucky pán k doktorovi šel, měl nervy na cucky a vyléčit je chtěl. Doktor ho proklepal a pak mu pověděl. Ten pán však opáčil, že s nervama je kříž. Pakrát se naznačil, co říkal dříve již. Doktor se zamračil a objasnil věc blíž. U i u a a ting ting valala ding ding. U i u a a ting ting valala ding ding.
myslí, že ho smysly opustili asi. Ruce se mu začínají třást. Z té ordinace bez legrace vstávají mu vlasy a ze svých nervů ztrácí další část. Zeptá se raději, ač selhává mu hlas. Nemá-li naději, že uzdraví ho čas. Doktor tím pevněji však říká zas a zas. Když muž znova slyší slova páně psychiatra, lahodně je už mu v uších zní. Už nechce skákat ani nápad z desátého patra a přestává být náhle nervózní. Když přijde k rodině, je kliděs hotový. Nevráží do tchýně, nespílá tchánovi. A náhle nevině svou ženu osloví. Způsobil, že je dnes plno jara a Lenka v kočárku se hyhňá do dlaní. Cink, cink a ratata, to moje stará kára, érovka červená ulicí uhání. Cink, cink a ratata, ulicí uhání. Strážník mě pozdraví, s úsměvem poznamená, než hodí zelenou, tak kam pak na výlet? Cink, cinknu jenom tak, jedeme do zelena, s érovkou červenou, jedeme na dílet. Cink, cink a ratata, jedeme na dílet. Zubí se patníky, jak si to kolem šinu, kechtá se chocholouš a vává starý hrad. Tak někdo rozváží mléko či zeleninu, já vozím náladu a to já strašně rád. Cink, cink a ratata, a to já strašně rád. Pelár. Teď teprve si člověk uvědomuje, jaká je to škoda, že jste těch písniček nenaspíval víc a že jste se projevovat jako herec, šanzonier, zpěvák nemohl víc. Vy jste se projevoval jinak, to je pravda. Řekněte, kolik let z vašeho plodného uměleckého života vlastně bylo bez problému? No tak já patřím k těm lidem, se kterými problémy nejsou. Já sám si problémy nedělám, ale nemám rád lidi, který problémy jiným lidem dělají. 17 let jsem nesměl v televizi, 8 let jsem nesměl v rozhlase, 6 let jsem nesměl překládat, to je dohromady přes 30 let, ale vydržel jsem to, přežil jsem to a hlavně jsem se, přátelé, dožil. To je pravda. Rudolf Pelár zároveň byl představitelem pražských divadelníků a pražského zpívání, kdežto muž, který za chvilkou na podium stoupí, ten se ozýval z Brna. Milan Smětá. Hvězdy jsou jak sedmi krásky nad Brnem. Dobrou noc, má milá, dobrou noc. V ulicích jak na paloučku stříbrné,
dobrou noc, má milá, chci ti dát. Ten večer byl tak zamlklý a přece krásný byl. Jakub odbíjí a já bych tě rád políbil a všechny hvězdy, jak ty sedmi krásky nad Brnem. Má milá, chtěl klůžku bych ti dát. Jsou jak sedmi krásky nad Brnem. Dobrou noc, má milá, dobrou noc. V ulicích jak na paloučku stříbrné. Dobrou noc, má milá, chci ti dát. Ten večer byl tak zamlklý a přece krásný byl. Jakub odbíjí a já bych tě rád políbil a všechny hvězdy, jak ty sedmi krásky nad Brnem. Má milá, chtěl klůžku bych ti dát. Kdy pak jste zpíval naposled veřejně? Naposled veřejně, tak před 10 lety, to mě bylo 60. To znamená, že dneska je vám 70 a já dokonce prozradím, že úplně čerstvě, že v tomhle týdnu. Dobře si žijete? Nestěžuji si. Můj tatínek říkal, co má zhořet, zhoří, a lepší zhořet, než doutnat a smrdět. Ljuba Hermanová. Já bych to v podstatě nemusel dělat, kdyby to nebyla mužská galantnost, protože paní Ljuba je v takové formě, že by seběhla mnohem větší schodiště. Ono je to nejspíš tím, že... Nepřehánět. No, ale jsem si jist, že vy denně cvičíte, denně zpíváte. Jaký je váš denní režim? No, když jste si jistý, tak to tak asi nějak bude. To víte, že všechno chce svoje, že? Tak když člověk pracuje, tak musí proto taky něco dělat. To já hnedka od rána, já jednak špatně spím a málo spím. Tedy tak, že jsem brzo dost vzhůru, tak vstávám kolem 7 hodiny, to vidím budíka, mám takhle naproti sobě, hlavě. No a tak si říkám, musím si zacvičit trochu, tak protáhnu trochu tělo, že jo? Zoufale koukám na ten budík. Aby už těch 5 minut uplynulo, že jo, konečně to je, tak já vstanu z postele, vidím na Národní třídě, že jo, otevřu okno, abych se nadýchala čerstvého vzduchu a omdlím, že jo, normálně, že jo. No tak musím jít na kafe a k cigaretě patří kafe, no a podívejte, procvičeno. No, s takovouhle kondicí vy budete zpívat ještě dlouhá, dlouhá léta. No, já vám moc děkuju, ale já si myslím, abychom to nepřeháněli, protože se říká, co je moc, to je příliš, já na to teda nedám, protože já jsem si jistá, že ještě nějaký čas, tak řekněme takový, no, 10, 20 let, jo, a pak jdu od toho, pak jdu od toho. Ljuba Hermanová. Já mám ráda volíra, on furt na mě dotírá, aby s ním šla do Edenu, že to takhle nemá cenu. Teď to ale popírá ten rošťák. V sobotu po vejplatě přišel v novým kabátě, líbil se mi, jak se nese, tak povídám i no, ale no, tak jde se, no. Když seš v novým kabátě, byl fešák, ježišmarja, byl fešák.
fajzenem se naeden, necháme to na leden. Řek mi polír v půli cesty a hned vytáh pětku z vesty. Do Edena nejedem, byl vykouknout. A šel se mnou k muzice do sousední ulice. Po muzice u ohrady bála jsem se o svých vlady. Divokej byl velice, ten divoch. Já jsem holka svedená, chtěla jsem do Edena. Teď jsem v pekle, místo v ráji, naši se mě pořád ptají. Z čeho jsem tak zvedená, můj Bože. Nechtějte jít do ráje, i když chlap jak hora je. Mužský jsou jak o ten jeden, když vám chtěj ukázat Eden. Pošlete je do háje, hle je, ty lumpy. Ty lumpy, ty lumpy, ty lumpy, ty lumpy, ty lumpy. Já děkuju. Děkuju pěkně. To jsou závratně hluboké úklony, které by mohly ublížit zdravému mladému. Já přidám, jo, ale jo. K tomu vás teda potřebuju. Prosím vás, nevomdlete, jo. Já vám chci v zápětí představit další dámu našeho zpívání, která už jako dívka inklinovala k jazzu a tu lásku si nedala nikdy vzít. Vlasta Průchová. Docela všední, obyčejný den, k večeru o půl šesté. Ulice hoří do tmy neonem, v tom starém pohádkovém městě. Docela všední, docela všední den, víc kouzla má než krásný sen. Snad právě v této krátké minutě se někde lidé smějí. A nebo bloudí v dlouhé samotě tisíce lidí bez naději. Den šťastných schůzek, den smutných rozchodů, den plný krás, den marných. Zatímco kolem planou lampy tmou za mořem ráno vstává. Smutná se věčně střídá s veselou a život s člověkem si hrává. Najednou končí, co právě začíná a trvá dál, co skončit má. Snad právě v této chvíli pro lidi písničku někdo skládá. A přitom vůbec, vůbec nevidí, jak ho má jeho milá ráda. Pro samé hvězdy s dalekým vesmírem on nevnímá svůj všední den. Týden má jenom jednou neděli a často šlapeš blátko. A přece všední den je veselý a přece život stojí za to. Ten všední den, ten, který každý zná, je s námi dá.
A konečně do třetice všeho dobrého představíme ještě jednu dámu. Ta ovšem není ani z Prahy, ani z Brna. Ta je z Bratislavy. Melania Oláriová. Keď se do neba dívám, vidím tam obraz tvoj. A vždy, keď večer usínám, tak často spomínám, že si osud môj. Úprimnej tvojej lásky, to tiché vyznanie. Z ťa pieseň letí nado mnou a hudbou čarovnou v duši mojej znie. Tak nekonečne krásna je pre mňa tvoja láska, že keď ja teba mám, smutok a žial už nepoznám. Možno sa len zahrávaš, keď lásky slub mi dávaš, i tak ti ďakujem za tento krásny sen. Ku šťastiu iné mi netreba, šťastná som, keď teba mám. A všetku svoju nádej do rúk tvojich vkladám. Tak nekonečne krásna je pre mňa tvoja láska, že nič už nehľadám, keď tvoju lásku. Ku šťastiu iné mi netreba, šťastná som, keď teba mám. A všetku svoju nádej do rúk tvojich vkladám. Tak nekonečne krásna je pre mňa tvoja láska, že nič už nehľadám, keď tvoju lásku mám. Děkuji pěkně. Užíváte si často takovéhohle potlesku? No, já jsem zpívat neprestala, protože jednak nostalgická vlna, ta jakože stále trvá. A já si myslím, že moje obecenstvo, které obecenstvo má rado počúvalo, stárně spolu so mnou. A ty vrásky má moje obecenstvo, takisto jako já. Zpívaly nám tři dámy. Myslím, že na nich je hezké, jak všechny tři, každá po svém, dovedou stárnout. Teď už je na čase, aby na pódium stoupil muž. I ten měl své ohromné publikum a své veliké úspěchy a své hity, řečeno dnešním jazykem. Vždyť tehdy v době, kdy si myslím, že gramofonových přístrojů se zas až tolik, jako v našich časech současných, neprodávalo, jemu se vlastně podařilo prodat téměř 3 miliony gramofonových desek. Richard Adam. Spadl mi měsíc do vína, když jsem ho večer pil. Dlouho mě prosil, zaklínal, abych ho vylovil. Povídám, počkej měsíci, splníš mi jedno přání, nebo tě ve své sklenici utrápím do svítání. Když mám dívku, mám ji rád, kéž by se jí o mě zdálo, leč se na ni podívat, aby se jí nic nestalo.
udělej pro ni z noci den, zažeň chladný chmurný stín, aby ten její sen se mohl potkat s mým. Rozloučil jsem se s měsícem, pustil ho oknem ven, on se mi vysmál velice, schoval se za mrakem. Povídám, počkej měsíci, však si to dopovíme, až budeš zas v mé sklenici, vypiju tě na mou duši, vypiju i s tím vínem. Se jí o mě zdálo, leč se na ni podívat, aby se jí nic nestalo. Udělej pro ni s noci den, zažeň chladný chmurný stín, aby ten její sen se mohl potkat s mým. Rozloučil jsem se s měsícem, pustil ho oknem ven, on se mi vysmál velice, schoval se za mrakem. Povídám, počkej měsíci, však si to dopovíme, až budeš zas v mé sklenici, vypiju tě na mou duši, vypiju i s tím vínem. A teď přichází ta chvíle, ve které si zasoutěžíme. Chci vyzvat vás, které jsme vylosovali ze všech zúčastněných, abyste se připravili, lépe řečeno, pomalu už vstupte na pódium po těchto schodech a já mezi tím divákům vysvětlím, o co půjde. Půjde o malou soutěž ve znalostech písniček a hudební scény z té doby, o které se právě bavíme. Utvořte prosím řadu libovolně, jak si stoupnete, takhle už to vlastně všechno je. Já se vás jenom zeptám, jak se prosím jmenujete? Vajdová Aneška. Kde pracujete, či si užíváte důchodu? Ne, důchod, důchodkyně. Těšíte se dobrému zdraví? No, ano. Odkud jste vy, prosím? Z Vratimova. Jak se jmenujete? Volek František. Jaké máte povolání? Technik. Vás se musím zeptat na to tež. Můžete se zeptat. Odkud jste? Ze Třebovi, z Ostrava. Jaké vy máte povolání? No tak já jsem momentálně v důchodě. Ještě mi řekněte, jak... No jinak horník. Jak se jmenujete? Šlímar František. Vaše ctěné jméno? Já jsem Malý Arda a jsem z Poruby. Vás se zeptám jinak, co máte na světě rád, jaké jsou vaše koníčky? Tenis a písničky. Tak jste si zvolil snad dobře. Slečto, kolik je vám let? 14. Jak se jmenujete? Kornelie Ořechovská. Čím chcete být? To ještě nevím. No máte ještě chvilku času. Vaše ctěné jméno? Bojda Jan. Kolik je vám roku? 38 bude. Kde pracujete? NHKG. NH už. Jo, jo. No a konečně vás se zeptám. Vy ty časy, kdy zpěváci, o kterých dneska mluvíme, zpívali naplno, jistě dobře pamatujete? Ano. Tak se můžeme těšit, že vstoupíte do soutěže a že se vám bude dobře dařit. Jaké je vaše jméno? Jotrovský Ladislav. Odkud jste? Ostrava Hulváky. Tak, všem vám přeju, aby se dobře dařilo. Bude to docela jednoduché. Tohle je potlesk na povzbuzenou. Musím vám říct, že ten z vás, kdo projde nejdál, kdo bude mít těch vědomostí správných nejvíc, ten má šanci si potom zvolit výhru 2000 a ještě hezkou řádku drobných cen, a nebo naopak se vzdát 2000 a soutěžit ve speciální disciplíně o 10 000 korun. Ale k tomu máme ještě poměrně daleko, teď už se soustřeďte, uslyšíte hudební ukázku a já se vás pak zeptám, dám vám tři možnosti A, B nebo C a vy zvednete to písmeno, které si myslíte, že označuje správnou odpověď. Tak už se soustřeďte, prosím, ukázku. Ach, ty jsi úžasná,
dávno vím. To přece řeč jasná. Víc a už by vám mělo být jasné, zda za A zpíval písničku Ach, ty jsi úžasná, za A Oldřich Nový, za B Arnošt Kafka, za C Rudolf Cortés. Tak, najděte si to, podržte. A já musím říct, že správná odpověď... Ne, ještě držte podle toho, abychom věděli, kdo pokračuje dál a kdo soutěž opouští. Správná odpověď je označena písmenem B, protože písničku zpíval Arnošt Kafka. Děkujeme pěkně. Bude následovat další ukázka. Prosím. Koňských kopit prací se nám temnou ozvěnou. Dusot koňských kopit prací se nám temnou ozvěnou. A já jenom připomenu, že jde o českou verzi písničky z velmi populárního tehdy filmu. Vy máte rozhodnout, že za A se ta písnička jmenovala O Kangasero, za B Píseň ohlašuje pomstu a za C Zelené peklo. A, B nebo C? Správná odpověď je O Kangasero na místě označeném A. A zůstávají tři borci ve hře. Teď už vám dám jenom takovouhle otázku. Soustřeďte se. Možná, že si vzpomenete na písničku, která se jmenovala Ta bílá dálka, to je láska má. Zpíval ji Josef Beck, hrál v tom příslušném filmu Řidiče a ten film se jmenoval za A Florence 1230, za B Florence 1330, za C Florence 1430. Správná odpověď je B, Florence 1330. No, ten film jste nikdy neviděla, že ne? No, to je pak těžký hádání, to pak opravdu je jenom hádání. Odstupuje Jívka. Plují lodi do Triány, plují lodi do Malagy, plují lodi na vše strany a nenese mě žádná z nich. Tam na moři vlny hrají. Vzpomínáte? Vzpomínáte? A teď musíte správně rozhodnout. Zda ji zpívala za A Jiřina Petrovická, za B Věra Racková a za C Helena Loubalová. Víte? Tak označte. Znovu vám opakuji, A Jiřina Petrovická, B Věra Racková, C Helena Loubalová. Tak vy se domníváte, že to byla Věra Racková. Ale nebyla. Byla to Jiřina Petrovická a s tou písničkou měla velký úspěch. Oba dva jste prohráli, ale oba dva jste se dostali do situace, že jste zbyli jako poslední. A s tím naše soutěž počítala. S tím naše soutěž počítala, takže teď se budete moci rozhodnout, zda chcete každý 1000 korun a pár drobných cen, které věnuje firma Emu Dětský ráj, a nebo zda budete oba dva, nebo jeden z vás, jak nevím, jak to s vámi bude, pokračovat dál v soutěži. O 10 000 korun. Já toho nechám. Vy toho necháte? A vy? Já to beru. Pokračujete dál.
Dobrá tedy, vám tedy dáme dárek a 1000 korun. Tak je tam připravená? Nejsou tam dva, protože jsme počítali, tam jsou 2000, jednu musím vytáhnout. Tahle je vaše a tu musím vrátit, prosím vám, děvčata. Gratuluju pěkně. Ještě k tomu náleží drobná cena, ano. Tohle je také vaše. A už vás poprosím, abyste se z hlediště podíval, jak se bude dařit vašemu odvážnému sokovi. Teď musím přizvat pana Mertlíka, který zastupuje agenturu Cherry. Ten už přichází a vy dva, muž proti muži, sehrajete zvláštní partii. Jestli pak, to je pan Mertlík. Tak. Teď budete muset asi hůl vzít do druhé ruky. Můžete se opřít takhle? Jo, dobře. Viděl jste někdy takzvané střihání? To znamená, že dva muži stojí proti sobě a udělají buď takhle pěst, nebo otevřou, ta pěst to je kámen, otevřená dlaň to je papír, anebo můžou udělat tohle a to jsou nůžky. Je to tak, že ty dva muži to dělají proti sobě ve stejnou chvilku. Napřed si to vyzkoušíme, zkuste, dejte ruku v pěst před sebe, tak. Já řeknu, 3 to uděláte poprvé, 2 po druhé se zavřenou pěstí, 1 ještě jednou a pak se rozhodnete, zda pěst otevřete, nebo uděláte ty nůžky, nebo uděláte papír, jo? Je to jasný? Já vám pak řeknu, je to jednoduché, když tenhle ten pán bude mít pěst sevřenou a vy otevřenou, vyhráváte vy, protože papír zabalí kámen. Když byste zvolil nůžky, tak potom, a ten pán měl proti vám pěst sevřenou, má kámen, nůžky nepřestřihnou kámen. A takhle to je. Je to rozhodnutí jednoduché. Tak si to zkusíme. Ruku v pěst před sebe. 3, 2, 1 a teď něco. Tak. V tomhletom případě, no to nevadí, dobře jste to udělal. Takhle, kdybyste to byl proved, jak jste to proved teď, byl byste vyhrál 10 000 korun. Pojďte. Tak, ale museli jsme si to zkusit, to se nedá nic dělat. Já jenom, aby kamery lépe na vás viděly. Teď už se soustřeďte, dívejte se spíš na pana Mertlíka. Teď už půjde na ostro. Máte 3 možnosti. Ano, já si beru všechny ty peníze k sobě. Kámen je pěst. Nůžky jsou takhle otevřené, 2 prsty, anebo papír je takhle otevřená ruka. Tak, dejte ruku v pěst, ruku před sebe. 3, 2, 1, teď. Tak musíme ještě jednou, to je dobře. Tak zase, dáme ruku před sebe, ruku v pěst před sebe. 3, 2, 1, teď. Bravo! Jste úplně překvapen. Hrál jste něco, co jste nikdy nehrál. Tady jsou. Ze srdce vám je přeju. Podstoupil jste hru, ve které oba protivníci mají naprosto stejné šance. Nepodstoupil jste a doufám, že s těmi penězi nepodstoupíte to, co zažíváme věčně na Ostravském náměstí. Víte co? Já vím. A já přivádím muže, kterého samozřejmě všichni dobře znáte. Víte, že to je snad náš nejproslavenější kapelník. Víte, že je to Gustav Brom. Pěkně vítám. Vítej. Mohli bychom samozřejmě, a hodí se to vypravovat o tom, že v tomhletom roce vlastně jste dohonil co do počtu let, ve kterých stojíte před velkým orchestrem legendárního amerického Duka Ellingtona, také 52 let. Cítíte se na to, máte dost sil, abyste stál před vaší kapelou let 53? No, budu-li zdrav, tak samozřejmě, pač ty moje kluky mám rád, ale musím říct, že vždycky se skloním před velkým jménem Duka Ellingtona, který vlastně koncem 20. let začal psát tu velikou éru prvních big bandů světových. Byla ovšem ve vašem životě chvíle,
kdy jste byl uznávaným, oblíbeným zpěvákem? Kdy pak to bylo a proč tomu tak bylo a proč tomu tak není? No to bylo v 50. letech, no. Přestal jsem zpět vlastně v 60. letech, kdy jsme se v 60. roce slavila kapela 20-leté jubileum a přešli jsme vysloveně na jazz. Tak já jsem přestal zpívat a víc jsem se věnoval přednáškám o jazzu a podobně. No, mohli bychom připomenout některou z těch vašich úspěšných písniček? No, jenom bych řekl pro čisté svědomí, já jsem zpíval vlastně ze sportu a z radosti, že se to lidem líbí. A přisahám, já jsem nikdy nebral honorář jako zpěvák. Nikdy. Gustav Brom. Chodil jsem s jednou dívkou, to se nemělo stát. Musím si však přiznat, že jen jí jsem měl rád. Stříbrná krůp jej z očí plá, a já teď ptám se sám sebe, co to znamená. Já však znám její slzy, jsou krokodýlí. Za tak krátkou dobu se přece nezměnili. To bývaly chvíle, já věřil jim, teď však už zkušenost mluví a já nevěřím. Já dobře vím, že se může smát. Já dobře vím, že mě může lhát. Já dobře vím, že mám jí rád. Však nevěřím, a proto když z jejich očí opět slzí skanou, já vím, že zakrátko jako hvězdy splanou. Vždyť v očích má vždy slzí, i když se chce smát, musím však jim přiznat, že dovedou lhát. Očí, opět slzí skanou, já vím, že zakrátko jako hvězdy splanou. Vždyť v očích má vždy slzí, i když se chce smát, musím však jí přiznat, že dovedou lhát. Takhle swingoval Gustav Brom. Bejvávalo. Bejvávalo a bejvávalo hezky. To víš, 1,70 na krku, ono to utíká. Škoda, že teď můžeme představit příští dva zpěváky, které představit chceme jenom ze záznamu. To proto, že už mezi námi nejsou. Přesto myslím si, že mnohé dámy, které tehdy byly dívkami, budou na pokraji slzy uronění, protože to bývali zpěváci, kteří bývali velkými idoly. Urostlí, hezcí. Prostě tak to bylo. Jmenovali se Rudolf Cortés a Milan Chladil. Arrivederci Roma. Arrivederci Roma. Arrivederci Roma. Zní píseň loučení, jako bych se loučil s milovanou, s Bohem nechci říct, však naschledano, i když vím, že nic se slůvkem nezmění. Chtěl bych mít kapelu ze samých pozorů,
já bych s tou kapelou přišel k vám před dům, aby ta kapela vší silou zadula, aby si věděla, že už je sedm. Tři kráby rozvážně na pastu kráčí, kdybych já měl psát vám zverer či román. Mám rád, tím víc je mých strastí se mnou ručí tvém. Já však srdce si psám, jak pak se zachová správec a správcová. Nač myslíš, když tě objímám, blíž a blíž spytí se tvůj semín. Aha, však srdce tvé šlo uvíkám. Tam. Kdybych se rýmu nebál, jak je dnes krásně. A pak bych zas rýmoval dál. Kdo ti jednou poznal, jak já asi má tě rád. Chtěl bych mít kapelu ze samých ozonů. Já bych s tou kapelou přišel k vám před dům, aby ta kapela vší silou zadula, aby si věděla, že už je sedm, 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 sedm. Jak pak se zachovala správec a správcovala, až jim ta kapela zahraje tradá. Nebude jináče, dají se do pláče, vždyť i ta správcová bývala mladá. Znáváte Gabriela Hrméliová. Výtečná zpěvačka z Bratislavy s něžňonce zastřeným, trošku erotizujícím hlasem. Můžu to tak charakterizovat? Budete zpívat písničku Můj manžel. A to mě hned napadá, jestli byste nepověděla něco o jejím zrodu. To je o vašem manželovi písnička? Ano. Autor Andrej Lieskovský napísal pesničku, lebo stále som vychvalovala svojho manžela. No ale viete čo, ďalej nemusíme o tom hovoriť, aby sa niekto neurazil. Dobře, zeptám sa na něco iného. Život zpěvačky, to je vždycky spousta otázek těch, kteří mají zpěvačku rádi. Třeba, víte, co mě vrtá hlavou? Nelze vám trošku na nervy, že některé vaše písničky mají, řekl bych, předehru o pár taktů delší, než by měli mít, třeba i ta, kterou budete zpívat. Tak to je choroba některých autorů, respektive aranžerů, ale radši o tom nehovorme, lebo nechcem nikoho urazit. Dobře, tak to zakončíme, tohle naše povídání. Řekněte mě, kterou ze všech vašich písniček máte nejraději. No tak to je jedna katastrofa. Představte si, keby som někoho vyzdvihla, ty ostatní všetci by se urazili, tak já to nemůžem naozaj urobit. Zaspívejte, tím zcela jistě neurazíte. Gabriela Hrméliová. Můj manžel vo všetkom vzorní je. Nekryčí, nepajčí, nepije. Pri deťoch držiava stráž. Pozná neveru, zje obed, zje každú večeru. On keby nešvárik jediný má, hneď by sa milšími stál. Thank you.
každou večeru. Kouky by mě švárik jediný máme, hněď by sa milší mi stál. Kouky by mě švárik jediný máme, hněď by sa milší mi stál. Teď se představí zpěvačka, která kdysi okouzlila z čista jasna svým dívčím půvabem, svým temperamentem i tím, jak tehdy zcela báječně přemlouvala svou babičku, ať jí naučí něco úžasného. Tehdy i dnes Edita Štaubrtová. Babičko, vidíš, že mi splníš přání, natoč svůj stařičký gramofon. Zanech teď na chvilku štrikování, řekni mě, jak se tančí Charleston. Představ si, báby, jak holky budou kulit oči, až jim zítra povím, jak se to tancuje, už to vidím, jak se kluci okolo mě točí, oje. Babičko, prosím tě, nech ten svetr. Do Vánoc času dost, nač ten schon. Já ti ho upletu zítra metr. A co chceš, že budu večeřet a po sobě uklízet a ve všem tě poslechnu a hned, no čestně, báby. Jen mě nauč, Charleston. Báby, jak holky budou kulit oči, až jim zítra povím, jak se to tancuje, už to vidím, jak se kluci okolo mě točí, oje. Babičko, prosím tě, nech ten svetr. Do Vánoc času dost, nač ten schod. Já ti ho upletu zítra metr. Co chceš, že budu večeřet a po sobě uklízet a ve všem tě poslechnu a hned, no čestně, báby, jen mě nauč, Charleston. Jenom si musím připomenout, zda to dobře vím, v té době, kdy jste se stala hvězdou právě s touhletou písničkou. Čím vy jste tehdy vlastně byla? Prodavačkou. Kde jste prodávala? V domě módy. A čím jste dnes? Prodavačkou. Není vám líto, že jste život neprožila jako zpěvačka? Ale myslím, že ne. Já beru život tak, jak jde. A jsem celku spokojená. Přeju vám, aby vám spokojenost nejen vydržela, aby se vám dobře vedla. A příští písnička je důkazem toho, že některé z písniček opravdu přežijí dlouhé roky, že dovedou potěšit lidi v nejrůznějších životních situacích a že to dokážou za zcela nových okolností. Ta písnička, kterou uslyšíme, slavila veliký návrat v minulých měsících, kdy ji zase vysílali evropské televizní stanice a rozhlasové stanice. A já už se těším, až ji uslyšíte ve výtečném podání zpěvačky, která ji tak dobře kdysi naspívala. Přichází za vámi Judita Čeřovská. Malý vůz, jedu pro tebe v tom souhvězdí, jen jediné místo tu mám a pak si
sily sám. Září malý vůz, s tebou uvidím, jak vstává den, jak poslední hvězda jde spát, až v úsvitu budeme stát. Víc než teď budu znát mě sebe i nebe, když studí mě tvoje oči, temně je ve mně, svět ludí mě, že se točí, malý vůz čeká mě, leká je do neznáma, sama, tak sama, tak sama. Kdybys řekl pojď, půjdu s tebou třeba závějí, chci pouští i zahradou jít, chci usínat s tebou i být, jen řekni a já jsem na výky pát. Mě sebe i nebe, když studí mě tvoje oči, temně je ve mně, svět nudí mě, že se točí, malý vůz čeká, mě liká, je do neznáma sama, tak sama, tak sama. Kdybys řekl pojď, půjdu s tebou třeba závějí, chci pouští i zahradou jít, chci usínat s tebou i vdít, jen řekni a já jsem na věky pán. Já děkuju a gratuluju, krásně jste to zaspívala. A krásně byste mohla zpívat dál. Zpíváte? Ale kdepak. Já vám něco řeknu, mě tahle ta doba docela usnadňuje, že se můžu držet hesla umění včas odejít. Možná k naší velké škodě. Děkuju pěkně. A to už se pomalu dostáváme ke konci našeho pořadu. Protože s přibývajícími léty se začalo mnohé na hudební scéně dít. Přišel fenomén elektrofonické kytary a ten změnil mnohé v hudebním výrazu. A přišli noví lidé, poučeni tím dobrým i tím špatným, co se v minulých letech dělo, a přinesli nové nápady a vložili nový talent. A tohle to všechno posunulo vývoj zase kousek dál. Uslyšíte dvě krásné písničky. Ta první se jmenuje King of the Road. Přebásnil ji Zdeněk Borovec a dal jí krásná slova, však posoudíte sami. A ta druhá písnička, ta je taky moc pěkná. Můj očenáš a toulavý vůz předtím. Karel Hála. Cesty Bůh ví kam, já prach váš polikám, dík vám, že mám kam jet, sám s hrstkou cigaret, co si šeptá mi, pojď tam kvát, dál koukej na asfalt. Máma, máma říká, že mám toulavej vůz, neříká, kej předmáčí, ten se hned tak nevrátí. Má malá chudina, tak dost truchlí pro syna, neboť syn nic jí nešetří, prásk a je v pojetří. Máma, máma ví však, že mám toulavej vůz. O, nežaluj, děvče mé, že jsem zas fuč. Máš co číst, anebo se uč. Pláč ani hrozba mě nezadrží, dokud jen jedinou kapku mám v nádrži. Hej, cesty, Bůh ví kam, já prach váš polikám. Dík vám, že mám kam jet, sám s hrstkou cigaret, co si šeptá mi, hoď tam kvát.
dál koukej na asfalt. Máma, máma říká, že mám toulavej vůz. Seda, seda. Hej, hej, cesty Bůh ví kam, já prach váš plikám. Dík vám, že mám kam jet, sám s hrstkou cigaret, co si šeptá mi, hoď tam k vám. Dál koukej na asfalt, mama, máma, máma říká, že mám toulavej vůz, že mám toulavej vůz, že mám toulavej vůz. Co jsme uměli a co jsme chtěli vám připomenout dnešním pořadem, to už jsme dneska splnili. A tak vám přeju, abyste se měli dobře, abyste v dobrém na dobré věci vzpomínali a abyste si občas taky zaspívali. Mějte se hezky, někdy nashledanou.